Zdravím vás, mé jméno je Vladimír Řehák a podnikám v realitách. Aktuálně vytvářím tým obchodních partnerů, kteří doporučují nemovitosti k prodeji. A tohle jsou jejich zkušenosti. Konečně vydělávám tím, co má smysl. Přináším lidem hodnotu, nejenom produkt. Vlastně Good Life není s tlakem na prodej, ale spíše na kvalitu služeb. Doporučíte dobrý film nebo dobrou restauraci, stejně tak doporučuji kvalitní službu dál, protože jsem v ní přesvědčen. Je to fajn služba a díky tomu můžu pomáhat lidem a zároveň i vydělávat. Ta odměna je určitě vyšší, než jsem čekala, protože za žádnou práci dostanu několik tisíc i 10 000. U nás si nezávidíme, ale úspěch sdílíme. A jestli i tebe tahle příležitost zajímá, tak mi tady zanech kontakt a já si tě ozvu.